Hody v lednici si už našli své tradiční místo. Chasa je sice mladší, ale o to odhodlanější plnit si své povinnosti. Jak to vlastně s lednickou chasou je a jaký mají vztah ke kroji a folklóru? Tak vlastně my dva zrovna chodíme v kroji už úplně od malička, už skoro od školky nebo od první třídy a jsme v tom tak nějak spolu a doteď nás to furt baví, každý rok vždycky jdeme a je to dobrý. Jak je náročná příprava vlastně sladit tu chasu a všechno domluvit? Velmi náročná. Jako ono, písničky se vyberu, naučiju a pak, když se zpívá, tak nikdo nechce zpívat, že si většinou bojuju. Tak ale snad se to trochu zlepší. Chodíte jako přespolní do jiných obcí? Určitě ano, všude tady kolem. Co se dá vždycky? Samozřejmě, před týdnem jsme byli v Sedlci a měli jsme tam pěkný bordel. Jaký je rozdíl vlastně těch hodů tady a třeba v těch jiných obcích? Tak tady ty hody jak kdyby začínají, nebo nejsou tak rozvíjené, protože ty starší tady prostě už nechodí. Takže se to snaží akorát nějak udržovat se něco. Je to spíš pro ty mladší tady, že jiné chasy jsou kolem 23 roků a my jsme tady mladší, ale tak snažíme se a snad to dobře vyjde. No. Samozřejmě bez podpory obce by tradiční hody nešly uskutečnit. A tak jsme se zeptali pana místostarosty, jak to vlastně z hody v lednici je. Snažíme se tuhle tradici udržovat, protože samozřejmě to každým rokem čím dál těžší, nebo jak bych to řekl, a prostě sehnat ty lidi, kteří by věřili v tuhle tradici nebo by podstoupili tuhle tradici, a je to každým rokem těžší. No, minulý rok jsme měli, myslím, že 16 vlastně dvojic. Tento rok jich je o pár míň, protože dvě dvojičky nám onemocněly v pátek, takže myslím, že tento rok jich je nějakých 13. Říkám, jsme rádi za to, že se to udržuje a že jsou ochotní lidi tohle podstoupit, protože samozřejmě jsou to hodiny trénování, hodiny práce, hodiny příprav a prostě jsme rádi za to, že se to udrží a jsme rádi za to, že hlavně v obzvlášť dnešní době lidi můžou, jak bych to řekl, socializovat. Jsou to vlastně akce, které jsou dělané pro lidi a jsme rádi, že se tady prostě všichni jako ledničané plus vlastně všichni přespolní můžeme potkat. Jak se obec Lednice podílí na krojovaných hodech v lednici? Jako obec Lednice, jako úřad fakticky zajišťuje sponsoring, co se týče vlastně krojů a tady těchto věcí. Pak tady máme vlastně pana Janotu, toho bych měl asi taky zmínit, který se o tohle stará, o celý tady ten ansábl s tou Maruškou. Je to v souladu s dalšíma organizacemi, jinak by to nebylo možné. No. Je potřeba, aby opravdu se zapojilo 20, 30, 40 lidí, prostě aby to fungovalo. Bez toho to fungovat prostě nebude. Z historického hlediska nebylo konání hodů v lednici tak jednoduché jako v jiných obcích. A tak jsme poprosili pana Janotu, aby nám tuto část osvětlil. Hody v lednici byly kdysi složité. Tady, protože lednice, si víte, byly Sudety, že jo, tak tady byly hody dvoje, dokonce v Lhovci troje. Takže to bylo tak rozkupinkované podle jaksi etnických a politických jaksi okruhů. Tady v lednici to kdysi bývalo taky takové, takže od pradávna. Hody jsou prostě pradávný zvyk, je to vrchol vlastně, dá se říct, zemědělské sezóny, kdy každý kraj má svůj barevný kroj, na něm projevuje to svoje bohatství a tu kulturu, kterou tady má zavedenou. A Lednice patří teda do tohoto kraje jako pohraničí, takže samozřejmě do toho zasahovali takové různé šarvátky jako války a tak dále, takže to poznamenalo tady tento kraj. No a naše hody tady, já sám jsem první hody dělal v roce 79, pak s velkou přestávkou a od roku 2008 do dnešního dne dělám po 15. A předtím to tady dělávali hasiči a za komunistů to byli svazáci a prostě různé takové organizace, které se toho ujali a vždycky ty hody nějaké byly a většinou hezké. Starost je to velká, ale těší mě to, mám to rád. Jsem narozený v tomto kraji, takže to cítím jaksi jako takovou svoji, řeknu, je to takový náš folklor, takové naše zvyky a chci, aby pokračovali dál, proto chci, aby i v Lednici, přestože já nepocházím z Lednice, já jsem z Charvatské vedle, tam je tradice silná, tady v Lednici je to trošičku jiné, takže já už letos po 15. a naposledy se snažím v té Lednici cosi probudit a ono se to daří. Ta mládež tady je,
je s ní spousta práce, dělá to paní Zpěváková, která se o ně stará, učí je tančit a ty naše tanečky a písničky je učí zpívat. No a my se staráme o ten zbytek, aby ty hody vypadaly jako hody. No a dohromady je to ten výsledek, že dva dny se tady veselíme, tančíme, radujeme a předvádíme sobě a turistům, jak to tady kdysi bylo a jak by to mohlo být dál.